Aloha, tady je Kolorka LP, vítám vás u dalšího dílu. Tento díl chci mít tak 4hodinkový, nějak moc prostě velký. A chci říct, rozdělala jsem si tady takové truhličky. Tak. Jo, a taky chci říct, že začneme pěstovat něco. Pokud možno. Chci začít prostě pěstovat nějak. Tak. Akorát nám to vyjde na jednu motičku. Tady mám vasidy. Tak a pěstovat budem tady. Jako já si tady toto chci uzavřít nějak. A jinak to bude tady. Vlastně bych si to měla už teďka uzavřít. Hlínou nějakou. Že kde tu hlínu seženu. Tady rozhodně nechci. Sakra, hej, vyskoč. Super. Tak. Tady tento díl bude hlavně vyložen na pěstování. A pravu terénu na to, aby se tady dal pěstovat. Tak nějak bych ten díl nazvala. No. Tak. No. Tady. To dám takhle. Pěstování. Pak to dál zvětšíme o jedno, bych řekla. A teďka vlastně tak. Škoda. Tak. Si udělám taky kyblík, hned jak najdu železo a doplním to. Super. Tak. No. To je teprve zábava. Tady toto jako opravdu výjimečné. Tady vůbec nechci mít, vůbec, fakt ne. Bezva. Tak a já si proto poplavu tím proudem. Snad tam není žádná příšerka. Asi ne. Nevím, kde to skončilo. Tady,
Jak je vidět? Super. A zase to moje super. Tak. No. Já bych řekla, že to tady tak kombinovaně vlastně nějak potřebuju zaskládat. No. Dělej. Tak. Tady ten ostrůvek. Nějak moc to zase tak upravovat nechci. Jenom prostě nějak si teda to zatím vyskládám aspoň prostě. Stejně vlastně zabráním. Když si to tu zaskladám, tak stejně zabráním tomu, aby tam tekla ta voda, ne? Nebo ne? Jakože myslím, že jo. No. Jo. Super. Tak to mě krásně tady vychází. Třeba tady to je úplně jedno. Tak. Semka až. A písek samozřejmě taky. Budu potřebovat jen tak jako a i na úhlednost prostě chci píseček mít na Jo, a ten písek budu mít tady takhle do stejně čtverečku. Tak jo. Takhle chci mít vedle sebe takový čtverečky pískový. Nebude to vypadat nijak úhledně nebo něco, ale tak aspoň nějak. Bezva. Jo, a tady to takhle spravím ještě. Takto. Tak. A ještě tady už je ten spát někde. Jo, tady. Hej, já se nechci utopit, jo? Tady celou dobu železo. Já o tom ani nevím. Tak aspoň už vím, kde je ten spát. Takovej. Tak. Tak. Aha. Tady má vylezu. To je v pohodě. No jo, no. Hold pěstování, no. Stejně to nevyjde na 4 hodiny, bych řekla. Už teďka dávno. No. Výborně. Jo, o tobě taky vím vlastně. Tebe si dám. No. Takhle. Jo.
Jasně. Výborně. Hm? Hm. Super. Pokouším se o to, aby to vypadalo pěkně, ale moc to pěkně spíš nevypadá, ale tak jo, dobrý. Nějak to jde. Tady mě to nevyjde. Jak zajímavé. Jak to by mi to vyšlo? OK. To budeme ještě upravovat. To bude takhle, to nevadí. Tak. No. A abych vás tím nezdržovala, tak v tomto díle jsme skoro nic nestihli, já vím. Ale... A ještě nám to nevyšlo. Já to tady někde vezmu. Třeba tady. Tak. A je to. Tady zatím takhle. A ještě teda, abychom aspoň něco stihli, tak to dám aspoň takhle. Jo. Stejně je to vše, co jsem chtěla stihnout. Začít pěstovat. To je fakt vše. Tak. A já se s vámi loučím. Dneska jsem toho fakt moc neprokecala, nic jsem v podstatě neříkala nějak. A za to se opravdu moc omlouvám. Ale tak to je vše a pokud se vám videjko líbilo, dejte like. Pokud ještě nemáte odběr, tak dejte odběr. A pokud chcete samozřejmě. A ahoj! Aloha!